Tak Marku, tak jsme to slyšeli, no tak co nám to děláš ze strany Karlových Varů, tak jaký je komentář k tomu? Tak asi žádný, ale byl jsem tady 2 roky, takže bohužel to tam padlo zrovna teď v té baráži a zrovna proti Varům, no ale zaplať pánbu za to. Tak to se dá říct skoro naštěstí, že jo, 2 góly v takovém utkání, jaký to byl zápas z vašeho pohledu, pořádná houpačka? No ale bylo to nahoru dolů, jsme si řekli, když jsme se měli, že musíme zmírnit ty vyloučení, protože jsme před tím zápasem měli snad 8, 7, 9 vyloučených a takhle prostě hrát nemůžeme. Hrajeme 1/3 v oslabení a tak jsme sem přijeli, že to bude bez foulů. V té první třetině zase jsme tam párkrát byli na trestný. Dostali jsme góla. Ve druhé třetině jsme si řekli, že zase nemůžeme hrát sice bez foulů, ale nehrajeme do těla nic, takže jsme to trošku přitvrdili a tam jsme to otočili. Ale zase ve třetí třetině to bylo tak, jak na té houpačce, no, že prostě zase to otočili oni a se štěstím nám to tam spadlo na 3-3. No. Chtěli jste být vylučováni a když se podívám na zápis střelců, tak mám pocit, že asi obránci taky dostali nějaké speciální úkoly, je to tak? No tak my jsme si říkali, že proti Varům tam jsme hodně volní ty beci, takže aby nám to tam kluci dávali a jako byly to taky šťastný góly, no, já si myslím, že aspoň ty moje 2 teda. No, zkusme popsat, máte vlastně letos podáště štěstí proti Karlovým Varům tedy, protože už je to vlastně 2. gól vlastně Karlových Varů. No tak tam ten 1. gól, tam se to nějak odrazilo do rohu, tráva tam jel jakoby s tím nahoru, tak jsem se s ním vykřížil a slyšel jsem jenom od kluků, ať jdu do brány, tak jsem to zkusil obě, tam jsem to hodil před bránu a nějaký back se to tam srazil, tuším. A potom samozřejmě Lukáš Doudera skóroval. Nakonec to byl on, ne František Gerhardt, a dorážka už byla zbytečná. A najednou je to veselější, protože jste mohli být svary, co se týče bolu na stejno, a teďka přece jenom máte takový malý polštář. No, tak je škoda, že jsme to v té třetině neuhlídali, tam jsme jeli sami na bránu, tam škoda, že to tam trávou nepadlo. By to bylo 3-1, už by to bylo taky, si myslím, že klidnější pro nás. Ale zaplať pánbu za ty 2 body, no. Doudis. To je fantom na prodloužení, ten už v Chomutově tam rozhodl, takže ho tam trenéři dali, takže super.